Cože, to je nejnovější iPhone? Podívej se na něho, ten je krásný, o můj bože. Ten, kdo postaví lepší stavbu z pouze červené barvy, vyhrává tenhle iPhone 14 Pro Max za 40 000 korun. Můj bože, to jsme si pohli. Ten iPhone bude můj. Mně napadlo, co postavím, já mám strašně rád jahody. A jahoda je červená, takže já prostě udělám obří jahodu. Příště co bych mohl udělat ještě další, protože ta jahoda nezabere za tolik času. Tak jdeme na to. Udělám ji fakt úplně obrovskou, aby byla prostě úplně krásná. A vyhrál jsem, protože ten iPhone hodně chce, jo, nechce, aby měl oveskaz. Oveskaz vyhrává pořád a přijde mi to už hrozně nefér. Já nevím jak vy, ale když se řekne červená barva, tak si představím Among Us postavičku, takže ji pojďme asi postavit. Zebereme si takhle konkrét, třeba ještě tenhle písek, tak a začneme třeba někde tady, takhle tady uděláme nohy, tak, ty povedou nahoru, jenom takhle trošilinku, takhle to tady spojíme, voilà. Jak to já udělám tak obří, nějak takhle, třikrát tři, paráda. A pak ji takhle musíme zase rozšířit, to bude mega těžký na postavení a ta jahoda bude tak šťavnatá, že by si ji každý rád dal. Tak uděláme další patro, bum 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 bum, paráda. A jdeme udělat ještě další, i když to bude možná spíš rajče než jahoda, uvidím jak se mi to povede. Rajče by byl možná ještě lepší, rajče to mám taky rád, tak uděláme obří rajče. Tak musíme to celý obstavět, vypadá to jako rajče, je to docela kulatý. Tak pak to uděláme takhle nahoru a já v tom rajčeti udělám dům. O můj bože, rajčatovej dům, to je asi ta nejlepší věc, co můžete z červené barvy udělat, ne? Tak dodělám ty stěny. Bum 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 bum, paráda. Ještě tady, jak to vypadá? Vypadá to rajčatově, doufám, že jo. To vypadá docela jako rajče. Takhle uděláme ještě ty záda. Budeme zase nahoru trošku tady s tímhle. Zapomněl ještě na ten baťuch, ale nevím ještě o ten baťuch chceme udělat, že ten baťuch je bílý. Možná tady z tohle Red Sandstone, ten vypadá docela ještě dobře. A nebo tady z tohle třeba Redstone blok, něco speciálního, to by mohlo být zajímavé, uvidíme. Tak, ještě sem a sem, paráda. Takhle vysoký by to asi stačilo, jo, to je úplně ideální. Co bychom mohli udělat podlahu z Redstone bloku, on to asi bude aktivovat věci, udělám to z tohohle. On tady bude vidět ta díra, tak to takhle zaděláme. To pak nebude vypadat ale jako rajčené, když to zadělám. No, vypadá to tak pořád, takže to můžeme zadělat. Aby byl lepší interiér, tak to musíme obětovat, bohužel. Pořád to jako rajče vypadá, udělám pak i šťopku. Tak, už máme základ, ještě trošku ale víc nahoru. Tak, ještě o tři bloky minimálně, potom se podíváme, jak to vypadá. Tak, už máme skoro tuhle druhou vrstvu hotovou. Ještě možná ještě další tři bloky, nebo možná čtyři, můžu dokázat čtyři, nemůžu. Tak tři a tam už by možná udělal tu hlavu, to už je dostatečně vysoké. Uděláme podle tady stěle těch červených cihel. Tak, hezky to sem všude dáme. To vypadá trošku jako netr, tyjo, to rajče zevnitř. Jsou tady nějaký červený dveře, to je takový nejvíc červený. A nějaký tam dát dveře. Tyhle ty jsou červený, jo, to nějak obkecám, že jsou takové, je to takový odstín trošku načervenalej, to by musí rozhodčí uznat. Tak a já už asi začnu dělat střechu toho rajčete, protože už je přece jenom docela dost vysoký. To uděláme tak, tady to vyskládáme, dáme to dokola, let's go. Jako z jahody udělat rajče, to je docela takový trapas a to vůbec nevadí. Tak, takhle to dáme dokola, a to vypadá trošku víc kulatě, jako udělat z bloku něco kulatého není moc lehký, ale já to zvládám, jo, já to zvládám. Tak, dáme to sem, a já si myslím, že to je dobrý, ne? To fakt vypadá jako rajče, tady uděláme ještě takhle detaily. Jo, to je dobré, a teďka to takhle musíme spojit, voilà. Máme to dole takhle, nemáme to dole takhle, takže bych to asi udělal takhle plné. Tak, máme to teda hotové tady. Teďka uděláme tu hlavu, jako právě z Among Us hlava. Podle mě nějak takhle, ne? Dva bloky nahoru. Tak, ještě jeden aspoň blok. Ještě to uděláme tady, tak. A rajče máme. Tady, kde jsou ty dveře, tak tady, to uděláme asi nějak takhle. Jo, to je docela v pohodě, ty dveře tam tak hezky zapadají. To vypadá jako to nejvíc šťavnatý rajče, co jsem asi kdy v životě viděl. Tak, uděláme ještě vršek. A já to musím udělat tu šťopku. Jako tam bych nejradši použil zelenou, aby to bylo dobře poznat, ale tu bohužel použít nemůžeme. Tak použiju tady tuhle. Ta je taková docela v pohodě červená. Já to dám ten koš, já to dám koš, jakože to ta šťopka. Tak, to je docela v pohodě. Jak tady uděláme schody, schody by mohly být asi z tohohle. Tady tu dma se půjde nahoru do rajčete. Tak, dáme je sem. Tohle moc vepředu, sakra. Tak,
Máme je kuky pro ty schody. Tu má se chodí do rajčete. Rajče vypadá hrozně útulně. Jo, nějak takhle vypadá Among Us. Mám vůbec Among Us z ruce, už si vůbec nepamatuju, jak vypadá. Tak, nějak tady prostě uděláme ty ruce. Samozřejmě nejsme skončili s Among Usem, musíme mít ještě další stavby. Já teď dodělám takhle tu střechu, ať je rovná a dáme sem červený interiér. Toto, máme to. Určitě sem dáme červenou postel, červený gauč. Postel bude tady, tady budou gauče, tady budou koše, ale tady není moc červených věcí, bohužel. Co bych tam tak ještě mohl dát, nějaký interiér? Červenou trampolínu a červený úložní prostory, jo, červený grill. Tady budete moc grillovat, tak. Vypadá to docela divně, ale tak musím použít jenom červenou. Vypadá to hodně vtipně, že prostě trampolína vedle košů. A tady budou úložní prostory. Jako ten barák je takovej hodně basic, ale já si myslím, že by to mohlo vyhrát. Tak, teďka potřebujeme nějaké speciální červené bloky, které použijeme. Třeba je dáme takhle. Bože, tohle je hrůzné, já vůbec nevím, vypadá Among Us. Baťu, že třeba můžeme udělat tady z tohle, to je tam napsané, že to je červené, tak... To by nemělo vadit. Jak to vypadá zvenku? Prostě rajčatovej barák. To rajče je trošku deformovaný, ale to nevadí. Ještě můžu udělat kečup. Já udělám ještě flašku kečupu vedle toho. Nasledně si to poznají, co vůbec dělám. Tak, ten kečup udělat je hrozně lehký. To je prostě jenom taková placka, trošku tlustá. Já to udělám asi tlustý jenom jeden blok. Tak, vyskládáme to nahoru. Nějak takhle to vypadá. Tady bude uzávěr. Ten uzávěr dáme z trošku jiné červené. Asi tady z téhle. Tak. Voilà. A takhle to protáhneme nahoru. Jo, to je docela dobré. A teďka bych teda udělal Ferrari. Ukažte, máme ty ruce ve stejné výšce, vypadá to, že máme. Teď bych udělal auto červené krásně. Ferrari je jasný, prostě červená věc. Tady je to víčko a tady je to víčko, co je normálně odklopený, takže já to udělám takhle, koukejte se. Tak, a to víčko je jakoby otevřený a z toho stříká ten ketchup a ten ketchup dám jako blok redstone. Koukněte se, jakože to tady je úplně vše takhle rozstříkaný. Tak, tady prostě stříká ketchup. Všichni chcete ketchup, ne? Každý má rád ketchup na hranolkách. Tak, dáme další sem. No, to nejsem, to poznají. Nejsem tak dobrý malíř, nebo spíš stavitel. Ketchup mi fakt nejde. Tak bych mohl ještě udělat nějaký logo, jakoby. Tak, dáme to sem. No, ten ketchup se mi tam moc nepovedl. To je docela v pohodě. Co bych ještě mohl tak udělat červenýho? Tak, Uchale, jak ti to jde? Jde mi to úplně skvěle. Poznáš, co stavím? Tady stojíš nějaký rajče, nebo co to je? Nechoď dovnitř, ještě není hotový. Nebudu chodit dovnitř, nějaký rajče asi. No, nevím, tohle nemám tušení, co to je? Ty nemáš tušení? No tak co se dělá z rajčat, jak to, že to nepoznal? To je kečup? No. Tak to jsem ještě neviděl, no. No. Nechám tě stavět, ale vypadá to zajímavě. To jsem rád, že to vypadá zajímavě, nezajítil mi to aspoň moc. Tak zatím čau, já musím jít stavět. Oveska si, jak to jde? A, nazdar. Postavil jsem Among Us postavičku a teď jdu stavět Ferrari červené. Ferrari a Among Us postavička? Jo, to je přece jeho auto. Vypadá celkem sus. No, nevím, jak moc Among Us postavička vypadá, tak jsem musel z hlavy stavět. No, snažil se aspoň, ale vypadá to nějaký otesánek spíš. Postav to auto ještě. Jo, a tady dobrá. Tenhle baťoch, dívejte se, on je, to se jmenuje Red Roundle, ale není to úplně červené. Jmenuje se to Red, tak to jo, uznáme. Jo, děkuji. Tak já jdu stavět to auto. Jo, nechám tě pracovat. A ještě mě napadla jedna věc, která bývá červená, a to je přece plameňák, lodi. Já prostě udělám červenýho plameňáka. Vím, že to dost zajímavá kombinace věcí, rajče, kečup a plameňák, ale tak jako čím víc věcí, tím líp, protože je větší šance na to vyhrát. Tak, plameňák má, udělám mu ty nohy asi z té tmavší červené. Ty jsou tady tyhle ty cihly, nebo můžu použít terakotu. Použiju terakotu, z toho mu udělám nohy, tak. No a velký problém bude postavit něco, co se podobá kolám, ale tohle by asi mohlo fungovat, sledujte. Tohle vypadá jako kola. Tak, dáme na tuhle stranu a dáme je i takhle. Tak, a možná bych ty kola udělal jakože to je takhle dole, tak, tady vzadu takhle uděláme, tak, jo, teď to zase taky propojíme. Udělám takovou 3D sochu, ať to vypadá fakt luxusně, prostě plameňáka, to podle mě rozhodčí vůbec nečeká, že někdo udělá. Tak, uděláme mu nohy, bum, bum, ty nevypadají docela dost tence, ale to nevadí, on má tenký nohy, a tělo mu udělám prostě z vlny. Tak, takhle to celý obskládáme, paráda, udělám ho nějak takhle širokýho, on ten plameňák není moc velký, jo, je takový docela malinký. Tak, myslím si, že to nějak máme hotový, paráda. Tak, dívejte se na to, tady to uděláme úplně
stejně. Akorát, že tady ještě uděláme takhle menší platformu. Tak, voilà. A tady bych ještě možná hodil nějaké červené schody. Nebo tyhle červené sloby, to bude ještě lepší. Tak, dáme to sem. Koukejte se, to už máme spodech těla. A ten plameňák má takhle jakoby tělo dopředu a má hrozně dlouhý krk a tenkej. Takže musím doskládat to tělo, paráda. Tohle je prostě Minecraft plameňák, jo, proto má takový divný tvar, je to čtveratej. Jenom tady trošku upravím ty hrany, ať vypadá víc realisticky. Přemýšlím, jak mu udělat to tělo velký, asi, no, to je moc vysoký. Tak takhle to uděláme. Tohle je další strana těla, taky musím obskládat. Paráda. Taky tady udělám ty hrany takhle zkosený. Teď uděláme ještě předek, taky to zkosíme a ještě musíme to tělo uzavřít, aby z něj nevytekly orgány. Ale tenhle plameňák naštěstí nemá nic vevnitř, je to jenom tělo, takže by z něj nemá naštěstí co vytéct. Tak tady to spojíme nahoru. Dělal bych to asi takhle celé rovné a potom začneme dělat ten hořešek toho auta. Tak. Taky nevím, jak moc nějaké Ferrari vypadá, ale podle mě si vzpomenu. Hlavní důležité je, že je to červené a že jak řeknu, že to je nějaký speciální model. Vypadá docela dobře, jako taková červená slepice trošku, ale já si myslím, že to bude v pohodě. A on ten plameňák má to tělo takhle. Já ho udělám teda ještě trošku víc dopředu. Tak, trošku to prodloužíme. Koukejte se. Nějak takhle. Pak to prodloužím ještě tady. A tady. Tady už bude ten jeho krk. Tak. Máme tady vlastně i červené sklo. Výborně. Tyhle to tady spojím. Takhle tím červeným sklem. Voilà. Ale ještě hodíme ty briky na to. Sledujte. To vypadá docela dobře. Proč vypadá jako slepice a ne jako plameňák? To se mi nelíbí. Ale rozhodčí to určitě pozná. On je hrozně chytrý. On se vyzná ve zvířatech, snad doufám. Takže pozná, že je to plameňák. Takhle to musím uzavřít, aby mu neteklo do těla. Tady baráku mě dělat fakt nebudu, jo, protože na to nemám vůbec čas a ten iPhone chce vyhrát. Tak já to tady uzavřu, bum, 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 bum. Jak to pokračuje, bouchale? No, tak jako už jsem se rozhodl stavit ještě další věc, abych fakt vyhrál. Já ten iPhone hrozně chci, já jsem vždycky chtěl mít iPhone 14 Pro Max, já mám jenom 13, takže se fakt snažím. A rozhodl jsem se postavit ještě další stavbu, abych nezůstal jenom u dvou trapných věcí z rajčete, tak jsem se ještě rozhodl postavit něco. Poznáš, co to je? To vypadá jak nějaký jednorožec. Jedno... ne, to je pták? Jaký pták je takhle červený? Plameňák. Tak to mě teda nenapadlo, že plameňáka uděláš takto. Co je na tom špatně, když takhle plameňák vypadá? No to teda nevypadá, já se ho pamatuju jinak, teda určitě nemá takovéhle nohy červené. Ty asi máš pětky z přírodopisu, hlupáku, takhle plameňák vypadá. No pak se ještě kouknu na fotky, až to budu porovnávat. No vypadni, už tě tady nechci vidět. Takhle s rozhodčím nemluv. Pardon, pardon, ještě bych dostal červenou kartu, co? Ale víš, co bys nedostal? iPhone 14 Pro Max, nazdar. Radši se s ním nebudu hádat, to nadržuje pořád to veskasové. Jak pokračuje stavba tvého auta? Začal jsem stavět to červené Ferrari, vidíte? Tady ještě budou takhle okna. Jaké obrovské to Ferrari. To doufám, je že jasné. To stihneš. Jo, ono už je to jakoby hotové. No, jako nic moc ten tvar. No, uvidíme, jak to bude vypadat na konci. Ten Among, ten vypadá divně, to je nějaká pan. Nebo nějaký robot. Tak já nevěděl, já jsem chtěl podvádět, já jsem se nechtěl dívat, jak vypadá Among Us postavička. No to nevadí, pak to porovnáme s bouchalem. Tak zatím jo. Je to vyrovnaný. Nechápu, co se mu na tom nelíbí. Má jdu pokračovat, až uvidí hlavu a zbytek těla, tak mi to bez tak pochválí. Hloupej rozhodčí. On sám nikdy nic nepostaví, jenom nadává. Nenávidím ho. Jako asi tomu chybí křídla, ty tomu ale můžu dodělat, ty udělám třeba z téhle barvy. To jsou křídla docela dobrý. Tak nějak. Takhle je dáme. Nechápu, proč se mu to prostě nelíbilo. Tak, uděláme si ještě ty stěny. Tady nahoře to takhle spojíme. A možná bych takhle udělal jakoby tu zábranu, aby tam nešlo vidět ten zadek toho auta. Stejně si to nikdo všímat nebude. Voilà, to ještě takhle nahoře uděláme. Střechu jakoby. No nic, ty křídla už jsou docela hotový. Já si myslím, že jsou docela v klidu. A teď musíme ještě udělat hlavu, jo, protože hlava plameňáka je, jak vypadá. Asi s to budu muset najít, protože je to moc dobře. Že nepamatuju, asi bude kulatá. No, počkat, hlava bývá takhle. Já tu hlavu udělám taky trošku jinou barvu, přece jenom ať to není takhle jednolitý. Udělám to třeba tady touhle houbovou, a proč ne? Kreativitě se meze nekladou. Tak, jdeme na to, uděláme takhle tu hlavu. Ona je taková protáhlá jakoby a teď bude zúžená, bum. Bum. Tak, takhle ji vyskládáme. Teď to musím nahradit, protože nechci, aby tam bylo takhle zničený. To je pár pěkně hnusně. Tak, tohle plameňáková hlava. Paráda, nějak takhle asi. Koukejte se. Má ještě další ten zobák, takže ho takhle protáhneme.
No, musím tam dát nějaký oči, protože on nemá oči, to určitě pomůže. Tak, oči. Vypadá to jako nějaká červená kachna spíš. To se mi přestává líbit, musím to nějak dotáhnout do dokonalosti, ale jak? Tak, co tady ještě máme nějaké červené bloky, třeba tu sedačku bychom mohli udělat takhle. Sledujte, když uděláme tři bloky, tak to bude krásně vycházet. O můj bože, to nevychází. Tak už to vypadá jako plameňák. Bože, to se mi moc nepovedlo, vypadá jako kachna. Možná udělám něco, co nevím, jestli se může dělat, ale já to tam radši napíšu. Tak, aby poznali, co to je. Plame. Doufám, že tohle nebude braný jako podvádění. O můj bože, já neumím stavět. Já chci ten iPhone za každou cenu. Tady to mají napsaný, by to náhodou nepoznal, ale on to určitě pozná. Tak to uděláme jenom dva bloky, sledujte. Takhle, to zase spojíme nahoru. Voilà, a tady ještě ale musím udělat nějaký volant. Třeba uděláme takhle ty spojení, kdyby, chápete. A mě napadla ještě jedna věc, kterou bych mohl rychle udělat, dokud mám čas. A to bude prostě takovej žele bombónek, červený. Jo, prostě žele červený bombónek, takový medvídek. Přece ty bývají hodně často červení, ty červení chutnají nejlépe. Tak já mu takhle udělám nohy, takhle mu udělám ruce a takhle hlavu, jenom tu hlavu trošku oddělím jinou barvou. Tady touhle to vypadá asi líp, to je takový trošku tmavší. Tak tady mu uděláme hlavu, to je prostě gumídek, když ta hlava by byla lepší asi takhle. Tak, ty končetiny mu dám tady touhle, to je prostě želé gumídek, kterýho si dáte na svačinu. Udělám moje oči, mohl bych použít červený, tady torčky můžu použít na něco a... Jaký tam tlačítko, tady je taky to červený dřevo, můžu to udělat z toho červeného dřeva, nebo ono není úplně červený, ale snad mi to uzná. Já udělám takhle uši, tak a tady dáme takhle oči. Vypadá to jako gumídek, já si myslím, že celkem jo, ještě mu to dáme sem, tak. Víte co, bychom tohle mohli použít jako ještě Among Us postavičku k té hlavní, jakože to je nějaký jeho malinký brácha. Tak, sledujte, to vypadá dobře, ukažte to auto, ale jo, to není až tak špatné, myslel jsem, že to bude horší. Tady je prostě tolik jídla, že ten rozhodčí bude určitě spokojený. Máme tady plameňáka, rajče, červený květinky můžu dát kolem toho baráku. Aby vypadal hezčí. Tak hezky tady obskládáme. Tak. Co tady máme ještě červený? Houby, redstone. A redstone tam dávat nebudu. Možná nějaký interiér do toho baráku. Je tady koš. Jo, tady dokonce je umyvadlo. Paráda, to tam ještě rychle dám. To stihnu. Ať je tady prostě úplně všechno vybavení, co člověk potřebuje. Tak dáme sem umyvadlo tohle. A tady sem dám takhle stůl. Voilà. Ještě uděláme takhle ty okna. Tyhle to tady taky protáhneme. Jo, to vypadá dobře. Tak to ještě protáhneme tady dolů. Jo, ta aerodynamika toho auta bude výborná. Ještě bychom možná mohli udělat jedno rychlé posezení takhle červené venku. Že se s tím rozhodčím sedneme. Tak jo, to vypadá dobře. Je tam i nějaká židle, na kterou bychom mohl třeba sednout. To vypadá, že to je žádná červená, bohužel není. Jedině ty gauče. Tak ten stůl můžu dát takhle doprostřed, jakoby. Koukněte se. Tak. Ten grill dám sem a sem dám ještě nějaký červený gauče. Až se dá k tomu stolu sednout. Tak, dám jich sem hodně. To vypadá docela dost cool. Co tady tohle? Červený plot? Proč ho nedat kolem baráku taky? Tady může být taková červená zahrádka. Bom, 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 bom. Červená přezahrádka plná červených květinek. Tak, hezky to tady dáme. Tak. Jestli tohle nevyhraje, tak já už fakt nevím. Teď je to úplně krásný. Pecka. Tak, končíme. Přestaňte stavět. Ano, pane, už jdu sem. Obecně si ještě podvádí, on tady není. Ne, já už tady. Jsem letěl. Tak, jdeme se podívat na to, co jste vytvořili. Začneme třeba bouchalem. OK. Bože, ty to máš docela dobré bouchale. Jo, mám. Tak já začnu rozhodčí. Ten iPhone hodně chci. Tady tohle je takový červený baráček. Je to barák v rajčeti, je to originální, že jo, ve skase? Jo, to je. Je tady červená zahrádka, červený plot. Celkem hezký tvar toho rajčete. A tady je červený interiér. Gauč, grill, trampolína. Bože, ty to máš dobré. Úložný prostory, všechno, co člověk potřebuje na to, aby se mohl vyspat. Nebudu se mlátit do hlavy, když se jí se lehnu. Ne, to je v pohodě, já jsem to zkoušel. Tak budu ti věřit. No, tak, dál. To rajče vypadá fakt hezky, že? Jo, jde to. Tady tohle, oveska si poznáš, co je tohle? To vypadá nějaký náramek. Ne, hádej znovu. Já nevím. Zaber. Je to červené, tak jak to mám vědět? Ketchup. Aha, dobrý nápad.
nápad. No, on to taky nepoznal, chápu, že to možná jako ketchup úplně nevypadá, ale mě to teda hodně připomíná. No, nápad možná dobrý, ale nevypadá to jak ketchup. Prostě. Líbí se mi, jak to máš i tu stopku od toho rajčete. No, já jsem myslel úplně na všechno. A poznáte, co je tohle? Co je tohle za ptáka? Pštros. No, asi plamenák, jak tady vidím. Nebo no. Plameňák, já jsem zapomněl na háček, sakra. No to je plameňák, podle mě by to šlo poznat ale i bez toho textu, ne? No vypadá to jak nějaký pštros spíš. No ale pštrosy nejsou červení. To nejsou, no taková kachna červená, nevím. No sakra, tomu rozhodčím se to nějak začíná nelíbit. Toto je koberec? Ne, to nepoznáte, co to je? Co to je? No přece červený gumídek, gumovej medvídek červený, žele, ten nejlepší. No, když si říkáš, tak tak trošku vypadá. Fakt? Super! No nic, tak jdeme na obezka se. Když to porovnám s tím tvojím, tak to moje je celkem hrůzné. Já jsem neměl takovou představivost jak ty. Co je tady tohle proba? To je červený banban? Ne, to je Among Us a tady je menší Among Us hnedka vedle toho. No to je koš, to není Among Us. Ne, dívej se, to prak Among Us postavička. Tady vzadu má ten baťužek. Vidíte, tady ten baťužek, tady nahoře je ta hlava s očima. Já jsem moc nevěděl, jak vypadá Among Gas a nechtěl jsem podvádět. No, není to moc hezký impostor. To vypadá hrozně, to není vůbec sas. To je rychlové venkovní posezení pro rozhodčího, abyste si mohli dát kávu, když tady musíte hodnotit celý den. Ta aspoň něco, to jsou bonusové body samozřejmě. Co? Ne, to je uplácení. No, já to zohledním, uvidíme ještě. Tady máte schválně cupcake, přímo pro vás jsem vytvořil. Děkuji. No, výborný. Děkuji, to není fér, jako když tě uplácíš jídlem. Bouchala, nevyrušuj. Já právě hodnotím. Pardon. Vařit umím, ale stavět ne. No a tady je Ferrari. A taky moc nevím, jak vypadá Ferrari, ale myslím, že to vypadá jako auto. A kde má dveře? No, jak se chodí dovnitř? Tady se otevírají, ale to je auto pro obry, to my neotevřeme. Tak rozhodčí, dostaňte se nějak dovnitř, jako musíme zhodnotit interiér. To se mi moc nezdá, teď otevřu to auto. Proč tady Amongové uvnitř? No, proč? Tam se nedívejte. Proč to je prázdné? Tam je motor. Já jsem tam tady nic neviděl. Tady jsou řadící páky a tak. A toto je pedál? Jo, ale ten na místě spolu jezdce. No, to se mi právě moc nezdá. To vypadá strašně, to vůbec nevypadá jako Ferrari. Jako nechci být hnusné a vůbec se mi to nelíbí. Ach jo. No, to mě stačilo, už budu rozhodovat. Oveska si, já tě určitě porazím, ty to máš hrozný. No, uvidíme. Chcete vědět, kdo vyhrál tuhle stavěcí soutěž? Jo, chceme! Tak to musí dát všichni lidi like. Dejte like. No a vítězem se stál Bouchal. Jo, já jsem vyhrál iPhone 14 Pro Max. Dobrá práce. Tohle stavení bylo fakt těžký, ale to odměna iPhoneu stojí za to. Kupte si můj boží merch.